extraliga, přicházejí úplně ty nejmenší, naše miny, a máme tu tanečnou školu Piruet. Ze všech stran přichází na baletizo taneční škola Piruet. Malí, velcí šipulové, a podíváme se na choreografii, která se jmenuje Co se děje v trávě. Teda to bude hodně zajímavý podle toho, jaké kulisy jsme si připravili. No, všichni držíme palce, já se podívám nahoru na porotu, jestli je připravená. Vypadá to, že už se žádné body nesčítají. Palec nahoře, to je skvělý. Můžeme, jakmile budete vy prckové připraveni, spustit choreografii, co se děje v trávě. Držíme palce. Co se děje v trávě.